Takže ještě jednou pěkný kulatý odpoledne. Doufám, že ještě přežijete moji prezentaci. Chci poděkovat Markétě za organizaci tohle workshopu. Jsem rád, že jste se takhle sešli a díky, že jste přišli, protože pravda je, že je prodloužený víkend a 35 stupňů nebo kolik, takže to, že nejste někde u vody, je obdivuhodný. Já vyrábím Anapur. Řeknu nějaký svůj příběh o tom, jak jsem se k tomu dostal. Klidně mě kdykoliv přerušte, ptejte se a budu se snažit vám vysvětlit, proč to dělám a co si myslím o celé té práškové stravě, jako o celém konceptu. Nepracuji na tom samozřejmě sám. V poslední době mi začali pomáhat bratři Mazalovi. Ty tady se mnou dneska bohužel nejsou. Jakub je na stáži v Bayeru a Honza odjel, myslím, na svatbu někam na Slovensko. Takže snad vás všechny zvládnu sám. Tohle je takový schéma toho, jak jsem se dřív stravoval. Samozřejmě máma mi vždycky vařila, takže jsem měl docela dobrou stravu, musím říct. Byl jsem teda hodně závislý na Nutelle, když jsem vyrůstal, ale to už je asi takový, to už je trošku pryč. A tím, jak jsem začal pracovat při škole a potom vlastně už i na plný úvazek, tak jsem se začal všímat, že pomalu, ale jistě, se jakoby ta zdravá část toho jídla odsouvá a nahrazuje ji taková ta rychlejší. Jo, jsem tam nějaká ta bagetka, protože není čas, potom nějaký ten smažák, samozřejmě jako je to super, jo, to mám rád, to chutná, ale začal jsem si všímat, že to jim čím dál tím častěji a věděl jsem, že to tak jako není úplně dobře. Samozřejmě v kanceláři klasika jezení u počítače asi taky každý zná. No, ale co s tím, že jo, tohle je taková věc, který se dost děsím. Vždycky, když jdu z práce, měl bych se nakoupit, tak to je taková ta špička v těch obchodech, jak tomu říkám, takže stát ve frontách někde v 7 večer, když má člověk hlad a potřebuje se hnedka najíst a nechce nic řešit, nebo vůbec jakoby chodit nakupovat ještě do těch českých supermarketů není nic, co by mě nějak bralo. A zároveň, jak jsem říkal, často se člověk prostě vrací později z té práce je unavený. No a tohle všechno vlastně způsobuje to, že mě na to zdravé jídlo, který si uvařím sám, zbyl jenom ten malý zelený proužek, tam vlastně jediný takový zdravý místo v celém tom mým jídelníčku. Věděl jsem, že to není úplně únosný. Říkal jsem si, že jasně musím to změnit, že jo, tak je spousta teorií, jestli takhle, uvařte si tohle, uvařte si dopředu. To jsem vždycky chtěl udělat, vždycky jsem si uvařil, říkám, udělám si ty krabičky, jak tady kluci ukazovali na tom předchozím slajdu nebo v té prezentaci. Udělám si ty krabičky, navařím si na týden dopředu, ale pak jsem to prostě druhý den vzdal, protože jsem byl prostě jiný. A tak jsem vlastně pořád s tím nic nedělal, až jsem narazil na Soylent, který mě teda hnedka zaujal. Říkal jsem si jasný, tak něco takového by mělo existovat. A dostat jsem do Česka to moc nejde, takže jsem se začal jsem se vyskytovat na DIY Soylent na té platformě, na kterou jsem teda nejdřív koukal jako z jara, ale potom jsem se v tom docela zorientoval, začal jsem si tam vyrábět svůj recept. Takže tahle ta fotka je fotka prvního Anapuru, který jsem vyrobil. A ten Anapur byl vlastně po vzoru Soylentu. To znamená, když potřebujete, když si chcete vyrobit nějaký Soylent svůj vlastní, tak klasicky potřebujete sacharidy, potřebujete proteiny, tuky, tyhle ty 3 základní vlastně makronutrienty a potom potřebujete vitamíny a minerály. Tohle všechno se dá poměrně snadno obstarat. Protein třeba syrovátkový nebo sojový protein. Ty sacharidy se dají získat z toho ovsa, doplnit se dají tím maltodextrinem třeba a ty tuky ideální, pokud vám nevadí, že to je tekutý, tak ten řepkový olej nebo směs třeba rybího a řepkového oleje. Vitamíny potom v prášcích. Máte vlastně vitamíny a minerály v prášcích a máte vlastně svůj Soylent. Takže ten takový základ je jednoduchý, tam nějakých 6-7 ingrediencí a každý si ten Soylent může udělat sám. Určitě doporučuji podívat se na tu stránku toho DIY, protože tam je těch inspirativních receptů hodně. Tak, teďka trošku odbočím, zeptám se, kdo z vás má doma vánoční stromeček. A nemyslím teď, jako myslím na Vánoce. Dobrý. A kupujete si pravej, nebo umělej máte? Umělej, co přihlašte k umělej, vás poprosím. A pravej? Tak. Tady to je taková jakoby věc, takový jako přirovnání. Ty umělé stromky jsou samozřejmě super, myslím si, že jsou i vlastně ekologičtější než ty pravý. Co se týče nějakého dlouhodobého hlediska, jsou i levnější dlouhodobě.
Myslím si, že rozdíl byste v nich nepoznali, pokud by se postavili někam do kouta, ale ten účel plní úplně stejně. Jo, pod oba se dají dát dárky, oba můžou vypadat hezky a ten umělej je vždycky stejný, vždycky je krásně rovný, není nějaký křivej, nenapadá vám prostě do rohu, nebo se vám nezhroutí. Ale stejně, jak jste se všichni hlásili, že tak nějak všichni kupujete ten pravej. Těch důvodů může být spousta, samozřejmě ty pravý jakoby hezky voní, je to takový tradiční, ale pokud to vezmete pragmaticky, tak vlastně ten rozdíl mezi tím umělým a tím pravým není, spíš když to rozumově jakoby vsadili na ten umělej. Přesto ale jakoby ten pravý je něco, co člověka táhne, nebo co většinu z nás táhne k tomu, aby jsme každý rok podpořili to kácení lesů a koupili si ten stromek, který nám za týden nebo za 2 opadá a pak to musíme uklízet a je to prostě z toho hrozný bordel, ale všichni prostě stejně máme, nebo většina z nás má stejně ten pravý. No a s tím Annapurem jsem to cítil podobně, protože jsem si říkal, za první věc vychovávali, že umělé vitamíny, které v tom úvodním mým Annapuru podle toho Soilentu byly, takže nejsou úplně to pravý ořechový, jo, že člověk nemůže být živej jenom z těch umělých vitamínů. Říkali mi vždycky, že jo, pořád máš lepší dát si banán nebo pomeranč, než jakoby dát si tu pilulku toho Cčka. Určitě těch způsobů, jak se dostat ty vitamíny, je spousta. Ale já jsem tak nějak cítil, že jakoby ty umělé vitamíny nejsou úplně to, co bych chtěl konzumovat. Druhá věc byl ten maltodextrin, který se mi tam moc nelíbil, protože se vyrábí z kukuřice a má vysoký glykemický index, to znamená, že to je jakoby rychlej cukr. Tak jsem si říkal, dobrý, tak tohleto bych asi nechtěl jíst úplně celý život, pořád dokola. A natrefil jsem potom na Ambronite, který tam v tom zeleným. Ten mi přišel úplně super, protože byl vyrobený celý z jídla. Ale problém zase byl, že byl strašně drahý, nebo pořád ještě je. Takže jsem se vydal jako stezkou takovou svoji, když jsem si říkal, zkusím vyrobit levný Ambronite, nebo dostupný Ambronite, nějaký Soylent, který je z jídla, protože to jídlo se sebou bere i spoustu těch věcí, které samozřejmě změřené nejsou a nejsou nutně potřeba, ale je to prostě jídlo, pořád ten člověk na to tak nějak zvyklý je. Takže jsem si říkal, vyrobím nějaký Soylent, který bude přírodní, který bude prostě z pravýho jídla a pustil jsem se do toho. Tak, tohle je výsledek. Myslím, že tam je vyfocených všech přes 20 ingrediencí, které v tom Annapuru jsou. Ty základní makronutrienty jsou vlastně poměrně pořád jednoduchý. Ty proteiny se dají sehnat třeba z té soji, sacharidy, z toho ovsa, a nebo se dají doplnit tamhle v rohu, je palmový cukr nerafinovaný, to znamená takový, řekl bych, cukr budoucnosti, který se sklízí s palem, vyváží se nebo upravuje se zahříváním té melasy a má glykemický index 35, takže je velmi jako pomalej cukr a používají ho diabetici. Takže to jsou cukry a bílkoviny, tuky v oříšcích, dají se použít, pokud nechcete, pokud chcete klidně jakoby tekutý, tak pořád ten olej je taky super. Ale ořechy, třeba tam má mandle, vlašský a lískový ořech. Takže to jsou ty tuky, ale problém je s těma mikronutrientama, to znamená ty vitamíny a minerály, protože už nemáte tu jednu pilulku, kterou do toho prostě rozdrtíte a rozmícháte, ale potřebujete vybrat všechny ty vitamíny, nebo aspoň ty důležité vitamíny a minerály z těch přírodních zdrojů, a to už není tak jednoduchý, protože každá ta surovina má nějaké svoje pro a proti, každá ta surovina obsahuje hodně tohodle, ale málo tohodle, když je zkombinujete, tak z toho vznikne takový patvar, takže je to docela běh na dlouhou trať. A nakonec vlastně výsledek toho Annapuru novýho, který tady teďka stojí před váma, je těch asi 22 surovin, mezi kterými je teda, jak jsem řekl, oves, soja, kukuřici jsem přestal používat, se stěžovali Annapuristi, že jim trošičku způsobuje nadýmání a taky to je docela rychlej cukr, takže to jsem z toho vyhodil. Je tam chlorela, úplně super jako řasa, nabitá vitamínama, je tam spirulina, taky řasa, která se s tou chlorelou parádně doplňuje. Nahoře zase zelený čaj, palmový cukr, tamhle mladá pšenice, ořechy, kokosový, vlašský. Tamhle mám, to jsou tuším rýžový otruby, pak kořen maka, to je taková věc z Ant, která má v sobě taky spoustu zdravých věcí, jako i těch neesenciálních, ale má i spoustu vitamínů. Pod tím je kamu kamu, to je ovoce s údajně nejvyšším obsahem vitamínu C na světě, který v tom je, hlavně i kvůli tomu, že je hodně koncentrovaný ten vitamin C.
A je to asi věc, kterou pokud budete si míchat svůj Soylent, tak to bude asi věc, kterou budete řešit, protože další aspekt toho, kolik vitamínů a minerálů to obsahuje, je zase ten, jak to je velký. Jo. Takže tam bych šel použít třeba místo toho šípek, jo, ale zase toho tam bylo prostě hrozně moc, takže asi by to chuťově úplně neladilo. No, dál prostě kopřivu tam třeba používám, sůl, to tam musí být ve všem. A tady mám lúkumu, parádní zdroj sacharidů, lahůdkový droždí pro vitamíny B, je tam psyllium neboli jitrocel indický, dole je karob, taky super zdroj vápníků a sezam třeba. Tady ty zbylý, ta skořice, kakao a chili, to jsou vlastně příchutě, které do toho přimíchávám, protože myslím si, že celkově jakoby u všech těch Soylentů ta chuť je Achillova pata. Všech těch Soylentů, které jsou dneska na trhu. To znamená, že ono je to zdravý, hodně je to atraktivní, ale hlavně teda zejména mám zkušenost té ženské části anaporistů, kteří říkali, tak mi to dá, tak si ochutná, třeba ochutnají, no fuj, a už se toho nedotknou. Takže chuť je taková věc, která je, myslím si, u všech Soylentů na trhu takovým slabým místem. A já se s tím snažím bojovat, nebo snažím se to trošičku vylepšit těmahle příchutěma. Když jsem si vyráběl ten první Soylent, tak asi díky tomu maltodextrinu byl poměrně sladký a na to sladký úplně jako, že bych to jet pořád nejsem. Tak jsem si začal zkoušet různý příchutě. Dneska tady pro vás mám chipotle, to je uzený chili, to je moje oblíbený. Je to lehce pikantní, ale nemusíte se bát, jako, že by vám hořela pusa, to je v pohodě, to je jenom takový lehce pikantní. Pak tam dávám třeba skořici, tu tady mám taky, takže to zase krásně nahradí takovou tu sladkou chuť. No a potom i kakao, zkoušel jsem i jahody a všechny možný prostě příchutí. Vždycky to musí být dále sušený a musí být vlastně úplně na kost vyschlý, aby tam nic neplesnivělo. Což třeba u toho ovoce je poměrně problém sehnat, protože to je nákladný. Anapur je GMO free, to znamená suroviny, které tam jsou, nejsou geneticky modifikované. Zároveň je to teda taková věc, která já osobně si jako zase nemyslím, že GMO by bylo nějaká úplně zkáza lidstva. Spousta lidí to ale nechce. Standardně v Česku se nebo v Evropské unii obecně se moc ani GMO věci nevyrábí, jestli jo, nebo neprodávají. Jestli se prodávají, tak musí být viditelně označený podle nařízení Evropské unie. A opět je to taková zase věc, řekl bych spíš trendová, jo, že lidi nechtějí GMO a je to vědí, myslí si, že to je nějakým způsobem špatný. Neříkám, že není, ale zároveň na druhou stranu jedí vlastně jídlo konvenční z jídelen nebo třeba ze fast foodu nebo ze supermarketu, který v sobě má tolik umělých přísad a zahušťovadel a nevím čeho, solí a emulgátorů, že to GMO je vlastně oproti tomu úplně nic, jo, že kdyby jim tohle vadilo, tak by jim muselo vadit i tohle. Tohle je teda tak přírodní, jak to jenom jde a vlastně nic se tam nějak jako nespracovává, nic tam nepřidávám, všechno je to z tohohle. Tak kdybyste šli do obchodu se zdravou výživou a utratili tam pár tisíc, tak budete mít základní suroviny na Anapur. Tak. To, co samý Anapur nese tím, že přírodní, jsou ale i negativa. Protože samozřejmě to, proč tam jsou ty vitamíny a ty mikronutrienty sebou vnáší do toho receptu celou tu surovinu, která samozřejmě má spoustu jiných vlastností. Mimo jiné tam jsou samozřejmě alergeny, to znamená, pokud budete potom ochutnávat, tak jenom alergiky upozorním, že je tam alergen soji, je tam alergen sezamu, je tam alergen ořechy. Já jsem to teda řekl, myslím, že 6 jsou ořechy a 1 je lepek. Já to vydám teda z bezlepkových věcí. Myslím si, že pokud nejste někdo celiak, tak vám to vůbec vadit nebude, ale tou křížovou kontaminací, to znamená v těch mlýnech, kde se vyrábí třeba ty ovesní vločky nebo ta mouka, tak tam se potom semele i něco jiného, což ten lepek obsahovat může. V tom případě nějaké malé množství té suroviny s lepkem se tam dostat můžou. Takže tyhle vlastně 4 alergeny jsou takový hlavní negativa, řekl bych, toho produktu. To znamená, není pro každýho. Pokud je někdo alergický na oříšky nebo je celiak, tak asi pro ně Anapur bohužel vhodnej nebude, aspoň ne v tuhle chvíli. A tady mám vlastně vlastnosti nutriční. Všech těch minerálů a vitamínů je tam podle tabulkových hodnot, opět upozorňuji, protože zatím jsem nezkoumal, jakoby každou ingredienci bych musel prozkoumat nezávisle, u těch dodavatelů samozřejmě nějaké certifikáty mám. Otázka ale, jak s tomu se dá důvěřovat. Zatím těm dodavatelům důvěřuju a tím pádem i
ten poměr těch vitaminů a minerálů, jak vidíte, tak vždycky dosahuje aspoň 100%. Něco samozřejmě je přestřelený i víc než na 100%, protože, jak říkám, z těch přírodních věcí to nemůžete ovlivnit, to znamená, nejde si vydesignovat nějakou přísadu, pokud to není jako syntetická, která bude mít přesně 100% všech vitaminů. A některých tam je víc, vždycky ale koukám na ten upper intake limit, to znamená ten horní limit toho příjmu denního, který by člověk neměl dlouhodobě překračovat. U některých je to hodně takový sporný, třeba ten mangan. Tam, co jsem jako hledal, tak tam třeba ani ten upper intake limit na základě žádných studií, co jsem našel, prokázaný pořádně není, je stanovený na 11 mg. Já tam mám něco přes, ale zase vegetariáni třeba, kteří jedí jenom zeleninu, tak právě protože ten mangan si táhne hodně z té země, tak toho manganu snědí třeba i 20-30 mg denně. To znamená, všechny ty minerály, vitamíny respektují to, co bychom měli dostat. Další je třeba ten vitamin D, jo, ten taky třeba je takový sporný, protože stačí jít někam na sluníčko a to tělo se ten vitamin D vyrobí, to znamená, teoreticky by tam ani být nemusel, ale je. A další věc, kterou jsem trošičku pozměnil oproti třeba tomu Soylentu, co se vyrábí, jsou ty sacharidy. A nejsem úplně zastáncem keto diety nebo podobných směrů, protože myslím si, že to je docela ne rizikový, ale je to docela extrémní způsob jako diety. Určitě někomu se může hodit, ale určitě si nemyslím, že by lidi měli podlíhat nějakým tlakům toho, že si přečtou někde na internetu teďka letí keto, a teďka letí raw, a teďka letí paleo a pak to nějak splácenou dohromady, aniž by o tom pořád něco věděli a teďka jako teďka budu zdravý a začnu to do sebe spát. Jo. Znám prostě lidi, kamarádka, která, jo, já se teďka na paleu, jsem hrozně jako zdravá, nevím rejži, nevím nic, super. A pak, když jsme se vrátili z běhání, tak říkám, tak teďka by se měl dát tohle bys měl nějaký proteiny a ona mi povídá, co to jsou jako proteiny, nebo jak jako proteiny. Takže jako spousta lidí je asi tou mediální masáží negativně ovlivněná v tom, že nakonec si uchylí k ničemu, o čem si přečtou, že je super. A super to být nemusí. S tím souvisí demonizace různých těch surovin, jak si říkali, všechny ty konspirace ohledně soji. Když se trošku podíváte, tak je docela na snadě, nebo je tam hodně vidět v tom, že třeba funguje tam určitá lobby proti pěstitelům soji, protože jim prostě bere kšeft ostatním výrobcům. U každé suroviny, který ten Anapur má, si myslím, že když byste si dali trochu práce, tak najdete dostatek článků, které se odkazují na nějaké studie, že tohle je super, a pak zase spoustu článků, že tohle to vás zabije. Jo, takže jsem se včera, když jsem tak nějak si dělal výzkum, že jako i pomerančový džus vás vlastně zabíjí, takže podle, jako když jste věřili všemu na internetu, tak jste všichni už dávno mrtví asi. Tak, to jsem trošku odbočil. Tohle je další věc, kterou jsem si všiml při tom, když jsem začal ten Anapur užívat. Říkám, že teda, nevím, jsem to říkal, neživím se tím ze 100%. Já pořád nechci, aby to bylo něco, aby se tím nějak omezoval. Anapur užívám ve chvíli, kdy to radím vlastně všem lidem, kteří s tím nějak začínají nebo si s tím chtějí začít, aby to jedli, když je omezuje to jezení. Jo. Jako když musí jíst bagetu nebo fast food, tak je super dát si tohle, protože to prostě je to ready a je to nejrychlejší cesta ke zdraví stravě. Není nic rychlejšího a vlastně ani levnějšího, ale zase nemá smysl tohle tlačit a sledovat prostě úplně každou kalorii na setinu a omezovat se tím, že někam nepůjdu na oběd nebo že si nedám dobrou večeři, když mám čas, protože myslím si, že u toho jídla ten sociální aspekt je pořád jako důležitý, pořád se to s tím lidem nějak vyvíjelo, pořád to byl jako nějaký obřad a nějaká věc, která byla důležitá a nemyslím si, že úplně bychom jako měli zapomenout na jídlo. Takže Anapur určitě doporučuji užívat, když byste to jedli na 100%, tak se vám nic nestane, má všechno, co má mít, ale určitě bych nikomu nechtěl radit nebo doporučovat, aby jako vzdal jídlo, aby se na to vykašlal a jet jenom tohle, protože si myslím, že pořád jídlo je super věc. Když jíte Anapur, ale i si myslím ty ostatní Soylenty, tak trošku nevědomky nebo i vědomky přispíváte tomu, že se chováte ekologicky. Já osobně nejsem úplně člověk, který by na tomhle nějak lpěl, ale když jsem se o to začínal zajímat a jak jsem se do toho prostě hloubš dostával, tak jsem zjišťoval i spoustu věcí kolem. Samozřejmě odpadly takový ty nákupy, odpadly takový to vyhazování, food waste taky klesnul, a vždycky, když jsem vařil, tak jsem si nakoupil nějaké jídlo, pak mi to půlka zbyla těch surovin a za 3 dny to bylo plesný, jak jsem to vyhodil. A zase asi z nějakých důvodů výchovy mě to vždycky rvalo srdce, když jsem to vyhazoval, protože za první prostě vyhazujete prachy a za druhý jsem si říkal, kdybych si na to vzpomněl včera, tak jsem to ještě mohl sníst, a teďka to není plesnivý.
Takže to mi bylo trošku líto to vyhazovat to jídlo, s tímhletím to vlastně odpadá, protože si to namícháte kolik chcete a když ten zbyteček nějaký vylejete, tak to zase taková škoda není. Ale tohle to jsou chytrý obrázky, které jsem stáhnul z různých zdrojů a porovnávají třeba stopu oxidu uhličitého na planetě při výrobě různých surovin. Takže jednoznačně vidíte, že když se to dá říct to trošku nadsázky, že jako jíst hovězí a vepřový je víceméně rozcapenost naše a taková už dekadence vyspělého světa, protože abyste vyrobili to kilo toho masa, toho hovězího, tak musíte nejdřív vypěstovat třeba tu soju, musíte ho dovízt k tomu zvířeti, to musíte ještě nějak dokrmit, pak to musíte hnojit třeba ty pole, kterýma pěstujete ty suroviny, to znamená maso a tyhle jakoby potraviny lepšího rázu jsou víceméně neefektivní. Pokud by někdo chtěl opravdu té planetě škodit co nejméně, tak si myslím, že veganství podle všeho je na tom nejlíp. A napůr je veganský. Další věc je samozřejmě stopa těch surovin, které z toho napůru dávám. Samozřejmě tam spousta exotických surovin, jako třeba to kamu nebo ten kořen maka, ale pořád si myslím, že to je menší ekologická stopa, než dovíst nějaký koncentrát džusu. Takže tak asi k tomu, no. To jsem ještě chtěl říct. Jo, samozřejmě se snažím vyrábět to se surovin, které jsou tady lokální nebo co nejbližší, ale zatím teda pořád to nejde, pořád je tam ten problém, že třeba toho šípku bych tam musel fakt hodně. To znamená, u těch surovin, které nejdou sehnat tady, tak je scháním od dodavatelů ze zahraničí, anebo jsou původem ze zahraničí. Každopádně si myslím, že Soylent jako věc, jako projekt naději má už jenom kvůli tomu, že se té planetě trošku uleví, už třeba i díky té vodě, který tím, že jste vegan, spotřebujete míň. Ale mi to přijde jako takový hezký bonus k tomu, jako, že nic, jakoby, ničemu neškodím a vlastně jsem se nevědomky pomalu stal veganem, i když jsem jako nikdy proti tomu nějak ani nebyl, ani jsem neřešil, jestli maso nebo ne, ani nějak nevadí, jestli jsou porážený ty krávy nebo ty prasata nějak jako humánně nebo nehumánně, protože to prostě nevidí. Takže jakoby jo, ale tohle je hezký bonus k tomu. Co se týče nějakých záchrany světa, tak si myslím, že Soylent nadějný je, ale zase, jak tady zaznělo, ta voda je problém. Myslím si, že kdyby byl Soylent pevnej v nějaký tyčince, tak by to bylo daleko lepší, protože abyste snědli celou tu dávku toho Soylentu, tak podle mě potřebujete aspoň litr nebo 2 vody, nějak tak. Takže to si myslím, že v některých těch krizových oblastech je docela riziko. A zároveň si myslím, že třeba pokud je nějaká humanitární akce, nějaký humanitární neštěstí, tak si myslím, že vyvážená strava není asi úplně to, co tam hledají. To znamená, pokud by existoval jako humanitární Soylent, tak si myslím, že by měl v sobě třeba víc sacharidů nebo víc energie, asi by se tam tolik neodpělo na nějakých, jestli to má dostatek vitamínu D. Asi by to bylo tuhý, podle mě nějaká tyčinka a co nejmenší a co nejméně vody, abyste k tomu potřebovali. To si myslím, že může existovat. A těším se teda, až uvidím, že to někam konečně pošlou a někomu to zachrání život. Myslím si, že to bude pěkný. Tak a to je asi tak všechno. Tady odkaz na blog, kde ovšem píšu. O všech surovinách tam najdete, proč tam jsou, co v nich je. Najdete tam všechny moje strasti a slasti během toho, jak jsem vyvíjel tenhle projekt nebo tenhle recept. Ten recept se pořád ještě vyvíjí, myslím si, že finální nikdy nebude. Dneska tady pro vás mám na ochutnávku, doufám, že to ještě moc nesteplalo. Normální anapur, mám ho tady ještě se skořicí, mám tady chipotle a mám tady i řepný anapur s červenou řepou, který je takový docela zajímavý, ale ten jsem vyrobil až včera, jsem ho vyzkoušel, takže jsem ho přinesl sem jako takový zbyteček. A příchuti jsou věci, ve kterých jako teďka experimentuju asi nejvíc, abych nešel úplně tou cestou toho nadspat tam cukr a doufat, že to bude lidem chutnat. I tak mi to říkal můj kamarád, který vlastně vede nebo provozuje restauraci docela drahou nebo luxusní, takovou spíš, tak říkal, jako dokud to nebude sladký, tak to lidi jíst nebudou, ale to já bych rád nějak obešel. To znamená, skořice parádně nahradí ten cukr, pak tam mám to chipotle, kakao taky vyrábím a jsem tam i z toho mraženého ovoce, nebo mrazem sušeného ovoce, který je vlastně vysušený úplně do práškové podoby. To je ale zatím docela neúspěšný, protože kromě těch cenových aspektů tam do toho zasahuje to, že to nemá tak intenzivní chuť, jak kdyby to bylo nastavené nějakým dochucovadlem.
ty tam dále chci. Takže na Facebooku i na blogu si můžete přečíst o všem, o krevních testech, o surovinách, o tom, co je tam dobrý a co ne. A když budete mít nějaké otázky, tak se ptejte teď, nebo pošlete e-mail. Tak děkuji. Jo, no my jsme často, tak jestli máte nějaké otázky teďka, když to pak můžeme přitom asi to vypadá spíš nebo to máš povědět. Prostě hlavně ten hlavní motivace, ale taky si máte nějaké ty top 3 hodnoty, které se začíná. Asi lenost. Asi úplně první, pak čas a pak i peníze. Nebo jakoby mám spočítaný, že průměrný Pražák tratí, pokud někde pracuje v kanclu a jde na oběd, na polední pauzu a večer si koupí něco k jídlu, tak zhruba 230 Kč za den, si myslím, že průměr pracujícího Pražáka. A já teda jsem ho měl vyšší, protože vždycky jsem se nechal kecat na nějaké minutky nebo nějakou jídelnu v kanceláři nemáme, takže jsme chodili normálně do sport na minutka polední a ono to vyjde docela draho. Takže potom jsem si spočítal, že když jim tohle tak tím, že vynechám oběd, tak šetřím hodně. Stovky korun vlastně, nebo tisíce za měsíc. Nemám jako motivaci nějak šetřit na jídla, ale to byl zajímavý jakoby bonus. Ale určitě jsem se k tomu do toho pustil z těch pragmatických důvodů. Prostě mě nebavilo řešit to nakupování, to vaření, pak vždycky jíst něco blbýho, ale viděl jsem, že dlouhodobě takhle to udržitelný není, že se mi to asi úplně neprospělo. Ještě jednu. Ako vnímáš ostatných producentů, jako těch powder foodů? Partnery, kamarádi, kompetitory, alebo jako to vnímáš? Já to oficiálně nerábím, takže myslím si, že ten trh roste hrozně rychle, což si myslím, že je dobrý. Myslím si, že i díky té mediální pozornosti a díky těm platformám toho DIY to minimálně motivovalo i spoustu lidí do toho, že se zajímají o to jídlo, že se vlastně zjišťují, co nedají jenom to, co je vlastně si někde přečtou, teďka letí ta dieta, tak pojedu všechno ale že se začínají zajímat, co jsou vlastně ty sacharidy, jaký jsou rychlý, pomalý, co ta vláknina, takže myslím si, že to je určitě prospěšný v tom, že se do toho všichni tak nějak ponořejí a začnou se jako tím zabývat. To je super, ale výrobci, myslím si, že určitě všechny produkty, které jsou na trhu, tak minimálně legální být musí, určitě kvalitní jsou taky, ale jako mě pořád nejdou přes srdce, pořád je to ta nejlepší, matematicky nejlepší věc. Vyrobit to někde, aby to bylo spočítané pro poslední kalorie, ale jakoby nemyslím si, že bych dlouhodobě třeba osobně rád je třeba ty solventy, které jsou vyrobeny s těma syntetickými vitaminama, nebo jich tam mají část. A myslím si, že to je prostě zase každýho volba, někomu se to líbí, protože to je přesný a je to pejtlik, je to vždycky stejný a ví. U tohohle samozřejmě žádný kus mandle není stejně velký, takže ty průměrné hodnoty jsou opravdu průměrné a může to sem tam nějak lítat, není to úplně jako designový, laboratorní sterilní produkt, který by se dal jíst, ale myslím si, že některý lidé jsou sympatický takovou touhletou cestou a někteří lidi zase mají rádi tu přesnou matematickou prostě tabulku a všechno tam sedí, takže tím vyhovuje tohle. Mně by to asi dlouhodobě jako se nelíbilo. Jako vnímáš, jaký ten budoucí vývoj určitě budoucí vnímám pozitivně v tom, že všechny ty produkty minimálně těm lidem, kteří je jedí, pomůžou, ale myslím si, že by se solventem někdo otrávil vyrobají dlouhodobě. Určitě to je jako kvalitní produkt, stejně tak jako i ty, co jsou na evropském nebo i na tom českém trhu. Ale nemyslím si, že každému sedí třeba těch 2000 kalorií. V budoucnosti myslím, to trošku naťukla Markéta, když jsme se spolu tenkrát bavili, je v té kostumizaci a myslím si, že nějak tak do budoucna bych to viděl tak, že člověk pošle vzorek DNA nebo slin, tam mu to v DNA směří, řeknou mu, OK, ty máš náchylnost k tomu, anebo bys potřeboval takový a takový jídelníček a pak se to dá do nějaké počítače, upraví ten recept na to, aby takhle vyhovoval a pak to nějaký z toho vyplně nebo namíchá se to. Jako ručně to asi proveditelný úplně není, každému tam jakoby trošičku pohybovat s těma nutrientama, ale myslím si, že jakoby v hromadné výrobě to budoucnost má. Myslím si, jako teďka jsem někde četl, že Solvent chystá nějaký překvapku, myslím si, že možná tohle bude právě ono, jakože fakt ta kostumizace, aby člověk měl na míru vyrobený Solvent právě pro sebe. No a konkrétně to Anapuru, jako to je to skoro taky tvoj prvek, jako volný čas, nebo to chceš nějak jako rozšířit? Teďka vlastně
tomu víceméně věnuju veškerý volný čas, ten zájem je velký, nějakou oficiální výrobou uvidím, jak prostě se to bude vyvíjet. Říkám si proč ne, ale na druhou stranu jakoby nejsem, nevím, jako upřímně řeknu, nevím. Teďka se do toho pustili i moji kamarádi, kteří mi s tím pomáhají, kteří se na ten trik rádi dali, já se tomu nebráním a zájem o to je, takže pravděpodobně je to asi na snadě, ale jako pořád jsem si to tak říkám, primárně jsem si to vyráběl kvůli sobě, kvůli vlastní lenosti, takže když to u toho zůstane, tak budu úplně spokojený. To je nějakou profesně robíš s jedlom, nebo to bylo Ne, já pracuji jako mediální plánovač, takže já plánuji reklamní kampaně. A tohle to byly fakt jakoby věci, se kterou jsem začal úplně od píky. Začal jsem si číst odbornou literaturu a zjišťovat, jako, co jo, co ne. Teďka, že tohle je super, tak jsem si říkal, už to vím, pak jsem si přečetl další článek, že to je vlastně špatně a teďka, že to se to úplně jinak. Ale se taky prostě mění každý rok. Takže určitě si myslím, že jsem se o tom jako vzdělal hodně, ale jako pořád si říkám, tím selským rozumem je to vyrobený ze zdravých potravin, které mají tyhle základní vlastnosti, jsou zdraví, jasně, že jsou zdraví lidi jedí, protože jsou zdraví už dlouhodobě, už stovky let, takže pokud se z nich umíchá koktejl, který splňuje ty parametry tak, jak má být, tak si nemyslím, že by nemohl být něco takového. Takže tak. Díky. Videl som, že to máš priestor bielou vlákniny, čo je celkom dosť. Tak som sa chcel spýtať, že či je nejaký, či sa na to musel vôbec zvykať, povedzme. Jako nemám úplně nějaký feedbacky o tom, že by ta vláknina nějak vadila. Asi kdyby zrovna začal člověk prostě to odpálit a začal by od druhého dne jíst jenom na půl, tak myslím si, že už to samotné je pro to tělo docela zábor. Takže určitě bych doporučil, pokud někdo se plánuje tím stravovat třeba i pár dní, jenom jakoby ze 100%, tak určitě bych začal nějak pozvolna. A zvyknout si na to dá, je to hodně individuální, ale zatím ta vláknina pořád nikomu nevadila. Ale určitě jakoby postupný náběh. Teďka jsem dal jednomu pánovi, takový ředitel takové firmy, asi 20 balení, protože jde na expedici v Peru, takže ten teďka chodí po Andách a pije ten napor, právě se pořídil z těch skladnic, z důvodu skladnosti a to, že se dá rychle připravit. A taky jsem mu říkal, jak bude to tam jíst furt, takže si na to zvykněte ještě předtím, než tam pojedete. Takže ještě když byl v Čechách, tak začal postupně to jíst zkoušet, samozřejmě viděl, jako jestli mu to sedne, že? Protože bylo blbý, kdyby tam byl někde na vrcholku hor a zjistil, že prostě, že to nesnese. Takže tak. Ale jako vláknin zatím jsem jako neřešil, že byl problém. Jako asi záleží, jakoby z čeho ta vláknina je a s čím je jakoby smíchaná společně v tom drinku, ale vím, že jakoby na tu plynátost si stěžovali se dva lidi, ale to bylo říkali, že pravděpodobně to je kvůli ty kukuřici, kterou když jsem vyřadil, tak ta plynátost je jakoby přešluště. Ale se to bude vlastně jako individuálně. Ty jsi říkal, že vlastně nenahradil úplně. Místo jaký jídlo to máš, co jsem není obědat? Tak víceméně by se říct, že ten průměrná spotřeba toho anaporu vypadá tak, že ve všední den si to vezmu do práce ráno místo snídaně, protože vždycky snídaně máš v práci, nebo když jsem moc jako nesnídal, vždycky sušenka a kafe. Takže místo snídaně pak se tak nějakým propiju, protože já to vlastně piju, když mám stolu a popijím to jako drink, takže vlastně popijím celý den. Přes oběd, pokud mě někdo s kolegou kecáte, že někam půjdeme až do večera a když přijdu domů večer, tak si tam něco uvařím, už jako normálně uvařím, tam si tam nevím, mozzarellu, skladem. A jak jako držíš dávkování, že vlastně každý má jiný jídel energie, dávkování mám zhruba rozpočítaný, že kolik už podle lokality, kolik jsem to nasypu, tak kolik to tak má. Je pravda, že když jsem vyvíjel ten recept a začal jsem se zajímat o ty kalorické nároky, tak jsem si uvědomil, že vlastně, když jsem jet jako do posud, takže jsem byl úplně podvěděný, protože jsem si říkal, že potřebuji nějaký 2000 kalorií nebo 2000 něco. A teďka, když jsem si spočítal vlastně jeho snídaně nebo tohle, tak jsem zjistil, že jsem za ten víkend měl třeba 1600 nebo tak. Takže se to dělo tolerovat může, ale teďka se snažím rozdělit si to do 5 jídel. To znamená, že vždycky dám 5 pro 5 takových shakeů si z toho vyrobím, takových těch lahví, co tam jsou schovaný. A teď, když vypiju, tak nemusím nic jiného jíst. Když vlastně když bych si dal večeři doma, tak vlastně jednu tu láhev vynechám. A vlastně nemusím ani pít, protože se to rozmíchá asi z 2,5 litrova vody, všechny celá ta dávka, takže těch tekutin do sebe dostanete víc, než kdybyste jedli a zapíjeli to vodou. Máš takový pocit, že s tím pijím efektivní?
určitě opadla jakoby takový ten okamžitý efekt, který každý cítí, je ten, že necítíš únavu, když přijde do oběda. Když jsem šel někam na polední viníčko, přišel jsem do kanclu, ale tak si člověk jde kafe, je unavený, pak nějak přeběje a tohle s tím jakoby člověk úplně ten hlad jakoby vymizí, během toho, že člověk hlad necítí, ale necítí se ani jakoby přejedený, nebo řekl bych dokonce ani najedený, cítí se zhruba, nebo aspoň z mých zkušenosti se cítím zhruba tak asi jako hodinu předtím, než dostaneš hlad. Takhle nějak jakoby najedený, netrápí tě to, nemyslíš na to, ale nejseš jako nějak přejedený. Takže tak. Výsledku uvidíš pořád. Vlastně jo, je to tak. Je tam samozřejmě riziko, kterým jsem se zamýšlel a jsem si jakoby hledal, když jsem začal zjišťovat, že některé složky, třeba ten Malta Extreme, na tom diskursu někdo psal, že se vyráběl DIY Silent a právě kvůli tomu Malta Extreme, že mu třeba řekl, že má zkažený zuby, že může být kvůli tomu, taky to byl třeba jeden z důvodů, proč jsem to vyřadil, ale ten kas těch zubek může být způsobený samozřejmě tím, že pořád do té pusy se dává nějaký to pH, se tam mění a nikdy se vlastně tou prázdnou pusou nevyrovná do té původní úrovně. Ale popravdě ještě jsem si nechal dělat jako na pH a na poru, jestli může způsobit nějaký zubní kas, zatím si někdo nestěžoval, že bylo zuby a když člověk v počítači sedí a jsou šenky během, tak to zase prostě. Takže vlastně kokain celý den. Jo, no. A Anapur znamená to něco? Jo, to jsem zapomněl vysvětlit na začátku úplně, se omlouvám. Anapur je podle zkratka jména Anapurna, což teda kromě pohoří je i bohyně hinduistická, která má jakoby moc na světě všechny, který se nedostává, všechny, kteří mají hlad. Takže jsem to takhle stuknul a nazval jsem to Anapur. Nic lepšího mě nenapadlo. Ok, děkuji. Když se to takové lidí teďka tak jako zhruba ten Anapur. Jo, nevím, tak jsou to desítky lidí, že pořád vždycky s každým si dovolím, kdo to chce vyzkoušet, říkám, není to oficiální výrobek, je to jako na vlastní riziko, nejsi alergický na to a na to a na to a řekneme, bych chci to vyzkoušet, nebo to vyhovuje a nebo to zařadit prostě do jídelníčku, že taky tam jsou těch fanatiků, kteří by to chtěli prostě jíst 100%, takže úplně jakoby jim vadí jídlo, těch moc není, ale spíš lidi, kteří si chtějí napravit to, co jedí, dát tu tělu něco dobrýho, že třeba jo, vím, že nesnídám, tak tohle bych mohl jako jíst místo toho. Nebo nestíhám obědy, tak tohle se mi hodí místo toho, abych jedl, nevím, smažený nějaký kuře. Takže tak. Už to není jako z těch syntetických surovin. Kolik jde dávka, je to další předpoklad? Já to vlastně nabízím tou neoficiální cestou za nějakou dohodu, ale většinou je ta cena 250 Kč na ten den. Snažím se, aby to pořád nebylo o moc dražší nebo dražší, než ten průměrný pražák za to jídlo vydá. Pravda je, že ono je to hodně sytý tím, že to dělá jakoby z jídla a věci, které by se v tom úplně rozpustily, tam moc nejsou, takže je to docela sytý a myslím si, že i spousta lidí, nebo i já jsem z začátku měl třeba problém tento balení jako ten den vůbec sníst, protože to je hodně prostě. Ale při přepočtu na tu kalorii je to určitě vlastně nejlevnější zdravé jídlo, který se dá sehnat a nejrychlejší. A s tím, že to je teda vlastně z těch surovin přírodních. Ta cena vlastně kryje ty náklady těch surovin, které jsou tu nejvyšší položkou a samozřejmě přispívají k tomu, že ten produkt se dál vyvíjí. A to znamená, nějaké nákupy strojů proběhly, nebo aspoň těch základních. A myslím si, že když jsem začínal, tak jsem si svoji kuchyň vybavil pomalu líp, než to máme máma. Já jsem potřeboval různý mixéry a sekače a takovéhle věci. Takže z toho všeho to vlastně kryje.